Co říká sám Fremr, to se teď dozvíme na tiskovém briefingu. To vzdávám nominace na ústavního soudce. Chci zdůraznit, že jsem k tomuto rozhodnutí dospěl sám, nikdo mě k němu nenutil. Své rozhodnutí jsem konzultoval s panem prezidentem, který mé důvody pochopil a mé rozhodnutí akceptoval. Chci zdůraznit, že jsem k tomuto rozhodnutí dospěl po déle trvající úvaze. Nevybíravý mediální tlak ze strany některých, a to chci zdůraznit, některých médií, protože většina médií se chovala naprosto fér, tak tento tlak byl již pro mě a mou rodinu nadále neúnosný. Mám za to, že podstatné výhrady, které vůči mě zazněly v plénu Senátu, jsem dokázal vysvětlit tak, že většina senátorů mi při hlasování o mé nominaci dala svou důvěru. Velmi jsem v debatě o tom, zda patřím na ústavní soud, ocenil podporu, kterou mi veřejně i osobně vyjádřili ty nejrespektovanější osobnosti české justice a odborné veřejnosti, ale i nespočetné množství mých kolegů a přátel. Mám za to, že jsou to právě oni, kteří mají největší osobní zkušenost s mou prací i mým charakterem. Kvůli nim jsem se svým rozhodnutím váhal a za jejich podporu jim chci tímto velmi poděkovat. Musím ale současně přiznat, že nedůvěru části společnosti v mé předlistopadové působení v české justici jsem přesvědčivě eliminovat nedokázal. A souhlasím s tím, že důvěra společnosti v ústavního soudce je pro něj klíčovým předpokladem. V probíhající debatě zazněly i názory, že bych jmenování na ústavní soud měl dostat šanci, abych na misku vah, kde na jedné straně leží 6 let mého působení před listopadem a na druhé 34 let působení po něm, mohl položit dalších 10 let a dostat tak šanci prokázat, že ústavnímu soudu i naší společnosti mohou být prospěšní. Udělal bych proto určitě maximum, ale uznal jsem, že ta nedůvěra, která by mě zpočátku na ústavním soudu provázela, by chtě nechtě dopadala na důvěryhodnost celého soudu. A to bych já, který ústavní soud považuji za náš nejdůvěryhodnější státní orgán, za stěžejního ochránce právního státu a demokracie v naší zemi, rozhodně nechtěl. A nyní jsem připraven, mám myslím maximálně 10 minut, věnovat vašim otázkám. Dneska Zálezka, Česká televize, dobrý den, já mám dvě otázky. Ta první, minulý týden jste řekl, že by to, že byste se možná mohl vzdát tomu místa ústavního soudce, mohlo být právě jako doznání, tak už to dnes nevnímáte, už to vnímáte jinak. A ta druhá věc, jako 24 dnes uvádí, že jste osoudil v roce 85 na 10 měsíců nepodmíněně skladového dělníka za hanobení republiky a jeho představitele, později jiný soud, ten trest zmírnil. Tak možná, jak se na toho díváte, jaká vaše reakce? Tak na tu vaši první otázku odpovím, takže to rozhodně za nějaké doznání nepovažuji. Musím říct, že v těchto úvahách převážel ten tlak, který už pro mě opravdu byl neúnosný. Takže pokud se ty věci, které byly předmětem mé kritiky, budou řešit dál, tak jsem připraven s tím zase postavit čelem. A pokud je o toto rozhodnutí, tak já bych ho asi nechtěl nějak blíže komentovat, protože myslím, že bych měl argumenty, kdybych zase ten kritický osten, který jaksi z tohoto rozhodnutí vyplývá, mohl nějakým způsobem přinejmenším relativizovat. Ale nechci ani do těch detailů jít, protože já jsem si právě na podkladě tady toho rozhodnutí uvědomil jednu důležitou věc, že počítal jsem to, myslím, že před listopadem jsem za sebou nechal asi tak zhruba 1000 rozhodnutí a rozhodně si myslím, že se mohou objevit ještě další rozhodnutí, která budou podobná tady tomu, kde by skutečně mohl vysvětlit, že je asi se asi za ně dívat jinak, než jak to bylo třeba v tomto článku. Ale to je stále perspektiva, která vychází z toho kontextu těch 80. let. A já plně respektuji, že z perspektivy dnešní se prostě ta některá rozhodnutí beze zbytku vysvětlit nedají.
Takže mě to inspirovalo k tomu, že tento fakt prostě akceptuji. Mohl bych se zase bránit v dalších a dalších případech, ale jsem si v podstatě jist, že nikdy bych to úplně vysvětlit nedokázal. Já bych se chtěl zeptat, jestli to nějakým způsobem ovlivní vaše působení tady ještě na vrchním soudě, nebo to vůbec není nějakým způsobem součástí diskuze. Přiznám se, že nevím, co tím úplně myslíte. Jestli to nějakým způsobem ovlivní třeba vaše fungování tady na vrchním soudu v Praze, tato celá kauza. No, to bych byl nerád, protože já si myslím, že na ústavním soudě, na vrchním soudě jsem velmi spokojen a věřím, že s mojí prací je spokojeno i vedení soudu i kolegové a nemyslím si, že by to, že jsem se neúspěšně ucházel o post ústavního soudce, na tom dělo něco změnit. Je to pro mě nová informace, myslím, že by to bylo velmi nespravedlivé vůči tomu panelu, protože ty stěžejní informace, které vlastně sloužily jako argumenty proti mému jmenování, oni neznali. Respektive řeknu to jinak, třeba pokud se týká informací ohledně té kauzy Olšanské hřbitovy, ty byly naopak známé od roku 90. Ta kauza, jak už jsem říkal mnohokrát, prošla několika způsoby revize justičních orgánů a nikdo za ní v nich nesledal žádný problém. Takže já jsem vstupoval do toho procesu hodnocení s představou, že za mnou nic špatného není. A rozhodně to nemohl tušit ani tento výběrový panel. Pane Veselá, Český rozhlas, já bych se ještě chtěla doptat, jak možná obecně vnímáte tu svoji celou nominaci, jak to vnímáte, kdyby jste možná radši vůbec nepřišla po tom, co se teda stalo? Má to dvě stránky. Já si musím přiznat, že já jsem sám, když jsem dostal nabídku té nominace, tak jsem váhal, zejména právě pro tu svoji minulost, myslím, členství v KSČ. Ale jiné výhrady jsem tam vůči sobě a své práci neviděl. Ale když jsem se dostal do toho nominačního procesu, tak mě jako velkou sílu v tom, abych teda v tom pokračoval, dalo to, že vlastně snad s výjimkou jednoho soudu všechny soudy České republiky, myslím krajské soudy, vrchní soud v Olomouci, dokonce i nejvyšší soud, nejvyšší státní zastupitelství vyjádřili podporu. A to říkám proto, že na rozdíl od některých novinářů, to jsou lidé a to jsou kolegové, kteří mě znají celých těch 35 let, kteří znají moji práci, kteří znají můj charakter a myslím, že tímhletím tou podporou to vyjádřili. A to chci zase ještě dodat to, že jak jste asi viděli, tak i v průběhu toho nominačního procesu, nebo spíš tady závěru, kdy se vůči mě vyrojila opravdu velice závažná obvinění, tak ti lidé, kteří mi znali, mi přesto vyjádřili podporu a to mluvím o té podpoře, která mi chodí na telefon a na mail. Oznámil jsem mu to dnes. Musím říct, že nemyslím, že by to pana prezidenta překvapilo, protože nakonec se návrhy na to, aby mě nejmenoval, už se objevovaly po delší dobu, ale on mi řekl, a můžu to říct doslova, že by akceptoval jakýkoliv můj přístup k té věci. To znamená, kdybych chtěl setrvat, nebo kdybych chtěl rezignovat. A když jsem s tímhle návrhem přišel, tak říkal, že tomu rozumí. Těch 10 minut zhruba uplynulo a děkuji moc za to, že je dodržujete, tak ještě jestli nějaký dotaz poslední ještě chvíli poskytneme. Není, tak já vám moc děkuji za to, že jste přišli. Já vám taky děkuji.